Ahoj, vítejte u dalšího videa ze hry Hearthstone. Vzhledem k tomu, že nám začala nová sezóna a já předpokládám, že se v ní budeme chtít dostat co možná nejvýše a co možná nejrychleji, tak jsem si pro vás připravil dneska takový agro balík, jedná se o Zoo Warlocka. Balík, který si myslím, že se budeme hodně potkávat v současné sezóně a uvidíme, jak si bude stát, jak si povede, no a jestli vůbec s ním nějaký ten šplch uděláme, tak hurá rovnou do akce. Téhle hře budeme čelit druidovi, no a ty karty, co nám přišly, nejsou úplně ty nejlepší, co nám mohly přijít na ruku, protože přece jenom takový Flame Imp je, řekl bych, kvalitní možnost, ale Abusive Sergeant, po případě Dark Iron Dwarf se nám hodí spíš až k napumpování našeho stolu, takže pro začátek odsoudíme někam do hlouby balíku. To jim pasy necháme a myslím si, že nám přišly mnohem lepší karty, mnohem lepší two dropy. Knife Juggler, Nerubian Egg, jednoznačně potvůrky, které umí docela precizně začarovat ten stůl, udělat nějaká pěkná komba a uvidíme, jaké odpovědi na to bude mít ve svém balíku nepřátelský druid. Každopádně, tenhle náš balík se tahá okolo toho, že co nejrychleji se budeme snažit srazit toho nepřátelského hrdinu, co možná úplně nejníže. No, uvidíme, co to tady za 4 many čarujem, tak je to hodně, podle mě, nepříjemná karta. Keeper of the Groove takhle rychle na stole nevěstí nic dobrého a z toho důvodu Nerubian Egg. Uvidíme, jestli na něm budeme moc schopni nalepit nějaký taunt, nebo ho zaktivovat, kdyby nám přišel Abusive Sergeant, nebo něco na ten způsob. Každopádně druid přesto své Innervate vyčaroval takovou ohavnost, která se mi úplně nepozdávala, ale to se nedá nic dělat. My tady naštěstí ten náš trade teďka zužitkujeme. No a vzhledem k tomu, že druida jsme nesrazili ještě po vůbec žádnou částku života, tak vyhodíme i naše zombie čau, protože přeci jenom nemáme teďka jaký život obnovovat tomu druidovi, když o žádný nepřišel. Ale každopádně ještě k těm myšlenkám. Tenhle balík je tedy rush, snaží se co možná nejrychleji srazit toho nepřátelského hrdinu, co možná nejníže. To je hodně důležité zmínit. Tak tady zahrajeme Knife Jugglera a Voidwalkera. A za 4 si už teďka patříme pěkně do toho nepřátelského druida a Knife Juggler nádherně trefil to, co trefit měl. No ale samozřejmě, jak jste viděli, s tímhle balíkem je také důležité dělat efektivní trady, které nám buď probudí nějakého z našich minionů, respektive aktivují tu jeho schopnost Detrettle. Teď bohužel od toho našeho Nerubiana přijdeme, ale to se nedá nic dělat. Tady 4 životy zpátky druidovi. Ale tenhle náš Doomguard hodně pozlobí. Sice přijeme od Jugglera, ale tak to mi zas tak nevadí, protože mít Doomguarda takhle brzo ve hře, když si myslím, že druid, pokud nemá Innervate nebo nějaký brutál ton s ním, úplně nemá co dělat a my budeme kousat, se rozhodně vyplatí. Ale ještě zpátky k tomu motu. Dělat efektivní trady a hlavně se snažit na board házet miniony s nějakou pěknou Detrettle schopností proto, aby vlastně jsme v případě nějakého plošného spelu nebo nějakého vyčištění celého boardu dostali jejich druhé itinerace, jako můžete vidět tady u Harvest Golema, který v případě své smrti vyplivne 2-1 golema. Tak, tady zmyslíme, co vymyslíme. Harvest, ten Soulfire, přece jenom trošičku počistit a nechat si toho Jugglera pokud možno tak déle. Ideálně pokud by se druid odhodlal ho praštit vlastní schopností, ale ty minioni jsou pro nás opravdu cení. A uvidíme, co na nás druid vymyslí teď. Jak vidíte, tak tah 6, my už jsme ho brutálně stáhli, teď už si plně výskat nemůže. No a my budeme doufat, že nám do dalšího tahu přijde například něco jako zase další Doomguard. Nebo něco podobného, tadyhle Violet Teacher, tokenovací balík, OK, zas tak mě to netrápí. Haunted Keeper, rozhodně skvělá karta, ale tady Defender. Naboostíme ty naše miniony, to bude krásný. No, v případě tadyhle právě zvažuje jeden z těch výhodných tradeů, protože vím, že druid může mít spely jako je Starfall nebo Starfire, kteří můžou dát za 5 do cílového miniona, ale druida by to v příštím tahu stálo příliš mnoho. Teoreticky může zahrát Force of Nature z velkých tontů, Ancient of War, se kterým bych se stejně úplně nechtěl vypořádávat. Každopádně Ancient of War mi nesedí do tokenovacího balíku, proto tady zvážím a zaútočím do Violet Teacher a pouze za 3 hlodnu toho nepřátelského druida. No a uvidím, co vyčaruji. Každopádně
Když na stole, tak tady bude asi, je tady Black Knight, takže vidím, že tak jsem udělal víc než dobře, protože sice Doomguard mizí, ale pořád máme na stole 5 damage a když přijde Soulfire, tak je doděláno, vyhráno, tak Soulfire Rus jsme se zatím nedočkali, no ale každopádně Haunted Creeper, tadyhle zase vyhodíme nějakou kartičku, která nám má pomoci zaplnit ten stůl a zase má skvělý death rattle, takže když dojde k vyčištění našeho boardu, tak máme pořád miniony. Zombíčau na ruce necháme, nechceme už v téhle fázi hry vůbec přičítat život nepřátelskému Furionovi a Iron Beak Owl není kam spěchat, když přijde nějaký ten nepříjemný taunt, jednoznačně ho budeme chtít odčarovat. Takže myslím si, že prozatím pořád si vedeme relativně dobře, v balíku máme miniony, kteří nějakým způsobem nabůstí naše miniony, ať už jim přidají útok na jeden tah, jako je Dark Iron Dwarf, nebo Abusive Sergeant, tak tady Ancient of Lore pro život, OK. To je taky docela pohodička, když nám přijde Doomguard, není to řešit. Nepřijde tady Defender, no ale já přece jenom se budu modlit v toho Doomguarda pořád nic. No a tadyhle budeme chtít ještě trošičku pořád to chránit toho našeho Haunted Creepera, aby z něj jen tak lehce něco nevypadlo. No ale Direwolf. A pokud dobře počítám, tak by tady stejně měla být výhra a dobře jsme to vymysleli, ačkoliv Doomguard, kterého jsem se modlil, nevyšel, ale balík zafungoval na jedničku. Dělali jsme efektivní trady, nějaký ten AoE spell, který přišel v podobě toho swipeu, jsme ustáli velice dobře, no a vidíte, že ten balík má potenciál nás hodně rychle vyšvihnout, ty hry s ním budou přeci jenom krátké a když budete dobře přemýšlet, odhalovat za jaké balíky ten nepřátelský hrdina nebo ten hráč, který stojí na druhé straně toho stolu hraje, tak si myslím, že když odhalíte jeho taktiky, tak výhra do tahů 6-7-8 by měla být téměř jistojistá. No a teď se snad můžeme jít podívat na ten decklist. Jak si můžete všimnout, tak tenhle ten balík neobsahuje mnoho druhů karet, což ale vůbec není na škodu, protože každá karta v něm má své místo. Začnu pěkně od minionů. Abusive Sergeant, který nám pumpuje útok našich přátelských minionů, může samozřejmě ho navodit i na nepřátelského, ale není důvod, proč bychom to měli dělat. Flame Imp, skvělý one drop, sice trochu záporná vlastnost, ale ta nám prostě nevadí, protože 3-2 a hned do prvního tahu se prostě vyplatí. Undertaker roste s každým netrettle minionem, paráda. Voidwalker pomůže nám se trošku zazdít a one drop zase úplně luxusní záležitost. Zombíčau dotahuje 1, 2, 3 minion, který dokáže hodně dobře čistit nepřátelský stůl. Ta jeho schopnost, no ne, že by se úplně vyplatila, ale v těch počátečních fázích hry, kdy s ním dokážeme dělat právě efektivní trady a ten nepřátelský hrdina ještě není tolik stražen na životě, takže vůbec nevadí, když mu obnovíme 5 života. Direwolf Elfa, jednoznačně karta, která zde má své místo, protože pumpuje sousední miniony, přidává jim +1 k útoku, no a vzhledem k tomu, že hrajeme agrodek, zoodek, ve kterém vlastně máme neustále nějakého toho miniona na stole, takže jednoznačně prostě Direwolf Elfa tady má své místo. Haunted Creeper stejně jako Nerubian nebo Harvest Golem minioni s Deadrattem, kteří pumpují Undertakera, ale v případě své smrti vyvolají zase nějakého nepříjemného miniona, což je vlastně skvělá pojistka proti plošným spellům, které smahnou celý náš board, no ale minioni s Deadrattle schopností zase něco vyplivnou, takže jsme nemusíme začínat odznova, nepřišli jsme úplně o všechno a pořád můžeme tlačit a agresivně likvidovat toho nepřátelského hrdinu. Iron Beak Owl pro silencování nepříjemných minionů, co se hlavně schopnosti taunt týče. Knife Juggler, karta, která tady má své místo, kterou prostě chceme hrát, protože těch minionů za jednu, za dvě many tady máme nepočítaně, no a Knife Juggler za každou z nich vystřelí. Nemluví o tom, že když uděláme nějaký pěkný trade s nějakým z našich Death Rattle minionů a on zase vyvolá tu svoji itineraci, tak Knife Juggler si opět vystřelí. Dark Iron Dwarf, stejný případ jako Abusive Sergeant, přidá +2 k útoku nějakému z minionů, takže zase nám rostou a není vůbec řešit. Jednoznačně ho hrát chceme. Defender zase pumpuje sousední miniony a když se nacházíme v nějaké krizové situaci, tak přidá i ten cenný taunt. Takže zase luxusní karta. No a o Doomguardovi a Soulfireovi asi netřeba hovořit. Sice ta záporná schopnost, kdy vyhazují ty náhodné karty z naší ruky, není úplně něco, co by se nám pozdávalo, ale prostě 5-7 s chargem nebo Soulfire zadarmo dát 4 damage, kam si přeju, se rozhodně vyplatí. Každopádně tenhle deck se
točí okolo třech základních principů. Mít miniony na stole, bránit se AOE spellům pomocí minionů z detrettle schopností, zase abych si zajistil nějakou tu board presence, a hlavně dělat efektivní trady pro to, abych se nedostal pod tlak. Protože tenhle valík umí výborně útočit, umí skvěle tlačit toho nepřátelského hrdinu do nepříjemných pozic, tak aby on nemohl začít hrát tu svou hru, ale musel se pořád bránit. S tou obranou už je to horší, ale jak říkám, tři principy. Minioni na stole, bránění AOE spellům pomocí těch detrettle schopností a hlavně efektivní trady. Pokud to budete dodržovat, tak jsem si téměř jistý, že vás tenhle deck posune o těch pár příček v tom ranked módu výše, možná i na tu vysněnou legendary příčku, ale to už si zkuste sami, balík je levný, není důvod ho neskusit, není důvod ho nehrát. No a já doufám, že se vám bude líbit, že se vám s ním bude dařit a já se budu těšit u dalšího videa. Mějte se, ahoj!